Joo. Tuetta. Nájezd. Vojta pojde na nájezd. Jej! Ještě už po druhý takhle. Vojta Freiberg. Ale, krásná klička, ale zakončení vlastně mimo. Asi 4-1, ne? To bez diskuze. Já jenom z těch pěstí to zavrátím. Já tak dávám. Ale už to dávám ten ženu. Ale já bych držím stejně. To je jako degraduje tu hru. Hej ho! Nahraj!
Hezky. Jo. Hele, hele, hele. Škoda. Hezky, hezky, ale. Dalej. Hledajme to samé. Tak hoď, oj, oj. Ty vole, jak jsem na tak teda. To je prostě, to je hrozný let. Co, blbý let, je? Asi nic, ne? A on si mluví strašně. Ale Tonda, je tam Tonda! A Kostě, hele, hele, jo! Gol, he? Ty vole. Ale je to teda fakt, tenhle to se nás jde porůzá, takže to nebo co.